Takže čau lidi, já vás tady vítám, já jsem Kino Kuberk a jsem tady s mýma kámošema a rozhodli jsme se, že budeme dělat challenge, tady jeden. Čau, já jsem Jára. A druhej. A tady já jsem Kolo. A rozhodli jsme se, že budeme dělat challenge s Kolou a s Mentoskama. Kteří jsou tady. Takže já si myslím, že můžeme jít na to. Za to by nám měli zaplatit. Takže já si myslím, že můžeme jít na to. Takže kdo bude první? Já třeba. Tak jo. A do mobilu. Potom tomu přijde na kopu. Už to letí. Jo, a ještě jsem zapomněl říct, princip je takový, že nesmíte to prostě vyprslo, musíte to mít furt v puse. Ty nic nedělá. No. Pij to hodně. Vole, já to udělám. Mm-hmm. To se dělá. Podrž. Pořádě! Takže tamhle ten prohrál. A nebo bude lepší, když do toho hodíme ventosky do té koline. Hodíme do zbytku, do zbytku. Já mi flusknu, jo? Hej, kámo, já tam dám ty mentosky, tam vymačknu, kolik jich tam je, 3, tak je tam vymačknu a budu se držet u pusy. Jo? Jo, víš co? Počkej. Dáme. Funguje. Ty, co kurva nedělá? Takže jsme na plánu, jdeme na tuhle kolo a zdá se, že uděláme takovou obyčejnou kravinu. Pojďte to někdo zavírat. Tak dělej. Takže trošku povedený. Do prdela. Proč? Do prdela. Až takhle jsem to nečekal. Jestli se na to kouká někdo, kdo tady uklízí, tak my jsme to nebyli. Takže já bych se s váma rozloučil a zatím čau!